Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Slay the Spire. Odpočneme si, potřebujeme se vyléčit před závěrečným soubojem. Tak, tak, tak. A teď nás čeká tohle, což absolutně nemám šajnu, co je. To bude samozřejmě nějaký boss evidentně, velký boss evidentně. Hele, on buffuje, takže after taking 30 damage changes to the... Aha, on, jakmile mu uděláme 30 damage, tak se přehodí do obraného módu. Dobře. Tohle jsem stále nepochopil, co to dělá. OK. A tohle je fajn, ale teď to asi nemá úplně smysl aplikovat, si myslím. On nebude útočit totiž. Takže my zahrajeme třikrát tohle, asi jo. A můžeme teda zahrát, co to dělá? Nevím, co to dělá. Tak jsem měl asi někde přečíst na nějaký, zničit. Na nějaký Wikipedii nebo na ničem. 30... Dva damage. Tak zahrajeme tohle. OK, to by šlo. Dostaneme 22 damage. Au. To bolelo. Rychle musíme udělat pořádnou damage. A... Ty kráso. Teď by se hodilo to, co jsem použil. Že to udělá damage za hodnotu bloku, protože teď bych dal tyhle dva. Může upgradeovat jednu kartu. Hele, my to uděláme. On to blok je k ničemu dávat, když mě nebude masakrovat teďka. Že jo? No já si myslím. Buff, dobře. To si používej. Sice jasně mohl jsem použít prvé vulnerable a pak až draw, ale já nevím, no. Hearthstone mě naučil draw první a pak až ostatní karty. on se léčí? Říkej, že se léčí. Whenever you play an attack, take 3 damage. Oh boy. Co kdybychom si dali blok? A tohle. A nebo co kdybychom si dali blok a tohle. Jo, to by možná šlo. Auč. Teď to dá za 6 teda. My si můžeme použít ty poušny sakra nějaký. My použijeme poušen, hele, uděláme to takhle. Jo, ještě, že to nespotřebovává akci, teď jsem si nebyl jistý. 6x2, what the fuck? Oh boy. Tak. No, uvidíme, jestli to zvládneme na poprvý tohle sto. Jsem teda zvědavej. 5x4? What the f... After King 4 defensive mod. Oh, teď má útočný mod. Ok, 40 damage musíme udělat. To... Deal damage equal to your current block deals 2 damage. Current block? Já nemám current block. Jo, za strength máme block. OK. Kombo. Máme kombo. Ne, to je taky hezký. Ale máme tohle. Upgrade.
A vybereme tuhle tu. Teď budeme doufat, že mi to nesebere tohle. Jo, já si můžu vybrat. Oh. Tohle, no, bohužel. Jasně, a uděláme tohle. Tak. Auč, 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 auč. To bolelo. Tak. Bude buffovat, bude defenzní. Dáme mu Thunderclap, dáme mu Strike a dáme... Jak dlouho to trvá? Do konce kombatu, nebo? Můžeme dát ještě druhej, ne? No jasně. Takže dáme tohle. Dáme tohle. A dáme defend. OK. Sakra. Všechno to zmizelo z něho. Oh, 16 damage. To je pěkný. Mohli bychom vzdát blok ještě. Onda... Za 6. Dáme blok nebo strike? Strike za 10, ty kráso. Jdem to hrát lehce na jistotu. Šestkrát dva je 12. Au, bash a twin strike, to je jasný, to musíme teďka dát. A bum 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 bum, to nás sice bude bolet trošku, ale to přežijeme. 12 teďka, auč. Auč, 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 mode shift, a dalších 12. Potřebujeme... Co kdybychom dali boom, boom, upgrade tohle? To by šlo, ne? Já nevím, co se stane, když upgradeujeme tohle. Ale dáme to. Uvidíme. Jo, jakože to stojí nula. OK, dobře. To je zajímavé. Tak jo. Wauč. Jau, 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 jau. Dobře, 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 dobře. Sakra, já nechci dávat defend, protože je to zbytečný teďka. A my ho skoro zabijeme. Skoro. Je zbytečný dávat, protože ono to zmizí do dalšího kola. Ten armor, to není jako v Hearthstone, že vám to zůstane. Hele, je mrtvej. Juhu! Vítězství, achievement, the guardian, vyhráli jsme 100 zlaťáků. A můžeme si přidat kartu. To je asi legendární karta, ne? Na začátku každého kola získej 2 sílu. Ty krásu, ale to je za tři mana. Offering, strač 4 HP, získej 2 mena, táhni 3 karty a exhaust. Wow. Wow. Tohle je defenzivní, tohle je takový agresivní a tohle je spíš... No jo, ale získám energii na jakoby celý kombat, nebo na kolo.
Wow. Offering je zajímavý. Ovšem jako, to je taky hezký, ale celý kolo zabít tím, že získám jenom dvě sílu. Sice na každý ten, ale dáme tohle. To se mi docela líbí. Hele, truhla. Wow. Já to si musím vybrat, aha, nemůžu všechny, ok. Takže, prokletý klíč. Získej jednu energii na začátku každého kola. Kdykoliv otevřeš truhlu, která nepatřila bosovi, získej kledbu. Karty kledeb jsou negativní karty, které zůstávají ve tvém deku. OK. Burning Blood, to je tohle 100. At the end of the combat heal. Oh, ne o 6, ale o 10 mě to vyléčí. To není špatný, ale... A tohle je na konci svého kola. Už nezahazuješ karty. A lízneš si o jednu méně kartu každé kolo. Hele, půjdem na jistotu, vezmeme tohle. Můžeme se healovat o 10. Akt 2, ok, už jsem si říkal, že by to bylo nějaké příliš jednoduché. Že by to byl konec, to by nebylo zas tak... No, zas tak zajímavé. OK. Ty krásu, kterou cestou se vydat? Protože... Tak máme... Příšeru, otazník. Záleží, jak půjdeme, ale tady je až rest. A tady je rest až... Skoro nikdy. On to je nebezpečná cesta. A tohle cesta s obchodníkem, i když s obchodníkem se můžeme setkat i po této trase. Tohle nás vyjde na stejno, že jo, kdybychom šli. Nevíde. Souboj, otazník. Takže tady máme dva souboje po sobě. A pak nás to vychází na odpočinek, super. Souboj, odpočinek. Jsou nějaký truhly, tady jedna truhla. Tady je boss. Nebo takový miniboss spíš, řekněme. My se můžeme vyhnout, ale oni mají zase dobrou odměnu. Hele, já to vezmu, asi dva souboje dáme. Vezmeme to zlehka, protože my to můžeme vzít i tady dva souboje. Uvidíme, jak ty souboje budou těžký. Jestli se nějak extrémně lišej od předchozího aktu. Flash of Steel. OK, udělej 3 damage a táhni jednu kartu. Uděláme to, mule ten je nejslabší. Oh! Létání redukuje damage obdrženou o 50%. Je to zrušeno, pokud... Teď jsem trošku kýchnul, pardon. Je to zrušeno, jestliže uděláme damage 3x v tomhle kole, nebo v jednom kole. Počítá se twice strike, nebo twin strike jako damage, jakože dvakrát? Oni budou buffovat všichni, ok. Můžeme to zjistit. Jo, počítá se to. OK, dobře. OK. A to bude jenom... Ono, na tohle kolo, to je zrada. A... Z 12 dát mu vík je blbost, protože ho nebude útočit. A... Táhnout kartu je taky takový zbytečný, ale asi to uděláme. Tak a máme bash, škoda. Tak, konec kola. Káká! Škoda, že tam nemá nějaký zvukový efekty těch karet. Síla jedna, oh shit, musíme koupit nějaký lehtvary, nemáme vůbec. Ty se docela hodili nakonec. Oh, offering!
OK, přijdeme o 4 HP, získáme ale 2 many, tak si to zkusíme teďka, je to úplně nejobyčejnější, teďka asi proti... za 10, what the fuck? OK, tak jo, tak to zkusíme teďka, uvidíme. Prásk ho. To bude jenom za tohle kolo. Vsadím si, že to bude jenom za tohle kolo. A OK, máme toho docela hodně. 7 damage a vulnerable to all enemies. Jdem na to. Paráda. Ti jsou oslabení, takže to sníží jejich útoky. My můžeme ještě udělat strike. Co můžeme udělat všechno? Nemůžeme zaútočit na všechny. Dva útoky jim dát, obou nemůžu, protože jako mám 4 many, ale nemám 4 útoční kouzla. A... Můžeme dát tohle, upgradeovat strike. Můžeme upgradeovat tohle, to z toho udělá nulu. A tím pádem můžeme zahrát můžeme zahrát blok. Budeme mít 5 blok. Zbyde nám 3 many. Tohle za 0, takže budeme moct zahrát ještě tyhle 3 karty. Zahrajeme tohle, budeme mít 10. Zahrajeme tohle, to je jeden útok, to je druhý útok, to je třetí útok, takže stejně uděláme jenom 3 útoky maximálně. Budeme mít 10 toho 10, jak se tomu nadává, bloku, ale to je zbytečný, protože bude útočit jenom tenhle, tohle bude stanutej. Takže my to asi uděláme úplně jednoduše. Dáme si... Mně to přijde jako plejtvání, totiž. Tak. Dobře. Budeme postupně asi. Jsem to mohl udělat naopak, jsem mohl použít ještě tohle a dát mu 10. Dát mu ještě 5 navíc vlastně. Jsme mohli použít ten armament a použít prvé ty dva strajky a pak teprve tohle. Jasně. No nic. Mně zase přišlo zbytečný zdávat ten defend nebo ten blok, to plejtvat, když stejně nedostaneme tu damage. Tak mi to přišlo takový jakože trošku zbytečný, ale ono to asi úplně jako zbytečný není. No za teď úplně nemáme, jo, a je to jenom na jedno kolo, tam ten offering. Takže takhle a takhle no. Kvá. No, síla. No, šajt. Tímhle bychom ho zabili, ne? 7. On dostává ale mean damage. 50. Jemu se to zvedlo zase. To je na každý... Jo, tak ono se mu to nezůstane snížený do příštího kola. Každý kolo to má 3. Takže o kolik je to? O 50%? Zakrouhlo se to dolů nebo nahoru, když dělám 7 damage? Bude to za 4 nebo za 3 ta damage? Shite. Nevím. Když budeme počítat dolů, tak je to za 3. Za 4 je 7. A to je 10 jenom. Ale bude stannutej, nebude útočit.
To je výhoda. No ale vulnerable mi to zvedne zase, to je 50%, takže bude získávat, hele dáme to takhle, nevím to zbytečně, jak se říká, overthinking. Ono je asi jedno, jestli zahraju prvé to nebo to. Jasně. Jasně, tak. Dobře, tohle kolo nehraje. No a my mu dáme... My můžeme udělat prázdno. A my to můžeme udělat stylově. Tak. Vylečili jsme se doplna, to je super. A regenerační potion. A jakou kartu si vezmeme? Za 2, za 3. Corruption za 3. Skills stojí 0. A kdykoliv ho zahraju, tak ho musím zahodit. Au. Flame Barrier je získej 12 blok. Au, OK. Získej 12 blok a kdykoliv jsi v tomto kolem tobě zaútočí, udělej 4 damage útočníkovi. To je dobrý. A uppercut je udělej 13 damage a aplikuj jedna. To je taky dobrý, ale my už máme podobný kouzla dvě, jedno dělá weak, jedno vulnerable právě, tak zkusíme tohle z to. I když teďka se hodně teda soustředím, koukám na blok, mám spousta blokovacích těch. My vezmeme ještě další souboj teda. Co to je? Plated armor 70, 14 armor, wow. Purify, choose and exhaust up to 3 cards in your hand. Proč bych to dělal? OK, tak to asi nebudeme používat teďka. Za 10, jo. Musíme použít oba defense a dáme twin strike asi. Co on dělá? Plated armor. Gains 14 bolt at the end of its turn, losing HP from an attack reduce. Cože? Plated armor. On získává 14 blok na konci svého kola a ztrácí HPčka. Losing HP from an attack reduces plate armor by one. OK. Já musím... takhle, takže ztráta HPček redukuje plate armor o 1, on má no co? Ty krásu, tak tohle to bude zajímavý souboj. Za 18! To je zbytečný teďka hrát, protože nemám stejně karty, který bych... Tomu nic neudělá. Ztratí a příští kolo má zase. To je sranda, no, protože já mu neudělám... Jo, a já mám 25 les blok. Shit. 12. Teď nebudeme dávat blok, teď budeme čistě útočit. Tak, výborně to ztratil tohle, OK. Musíme prostě brutálně útočit, tohle to je pouliční bitka, dostane prostě na budku, má 13 vulnerable, nebo 2 vulnerable, musí dostávat čočku teďka. A dostane weakness ještě, nebo weak dostane a dostane... Je to, že mi to nezvedá. OK. Stane tohle. Dobře. Musíme se zaměřit v tom zisku těch karet, když budeme pak brát karty, tak abychom měli hodně tělen z těch debuffů na něj.
Ztráta 4 HPček a získáme... 12 bloků je teďka trošku overkill. Budeme moct zahrát 5 to... 3 karty zahrajeme a 5... Ne, 3 karty dostaneme, 5 mana budeme mít, nebo 5 energy budeme mít. On udělal jenom 8 útok. My teďka chceme udělat co největší útok. Zahrajeme tohle, uvidíme. Fakt, tohle nechci. No já musím, protože já potřebuji mu udělat teďka damage nějakou zatím, co máme tohle. O, výborně. Dáme si jedno defend. Jo. Jedno defend stačí. Dobrý. To je pěkně hnusný parchant tohle. Ten plate armor je pěkně... Jo, on dostává hodnotu toho plate armoru. OK, dobře, teď už to konečně začínám lehce chápat. Jenom trošku, ale... Shite. Bash si musíme nechat na někdy jindy, teď musíme trošku mitigovat ten 10, to je hnus. Takže dáme boom, boom a boom. Armor za 5, strike. Nazdar. On se regeneroval. Šmejt jeden. Weak. Weak by bylo fajn asi mít. A mohli bychom upgradeovat. Jasně, takže dáme takhle. Upgradeujeme tohle. A to bude paráda. Tak, konec kola. Tenhle teda dává zabrat slušně. A dáme bash. To už ho zabijeme, ne? 10 a... Sakra, já nemám... Bash a Thunder. To by mělo stačit. Jo, to bude stačit. Nestačí o jedno! What the hell? Já jsem se přepočítal. Jsem zapomněl na to. Na ten Arban. Parchante. Tak, potřebujeme něco... Získej dva energy a jeden exhaust. A exhaust udělej. Asi úplně ne, hele. Mně se líbí, Thunderclap se mi líbí. Dáme si Thunderclap. Tak, bude to chtít rest, ten je až tady, ty krása, takže se podíváme sem, co nás tady čeká. Navigating an unlit street. You came across several hooded figures in the midst of some dark... Takže jsme se procházeli nějakou neosvětlenou ulicí a narazili jsme na několik zahalených postav, které uprostřed, které zrovna prováděly nějaký temný rituál. Jak k ním přicházíme, nevím, proč bychom k ním jako měli přicházet zrovna, tak obejdeme, ne? A najednou se všechny otočí. Ten nejvyšší z nich odhalí špičáky a nastaví k nám svou bledou ruku. Svou dlouhou bledou ruku. Přidej se k nám, bratře. A uciť teplo Spyru. Oh wow. Oh wow. Máme dvě možnosti. Buď to přijmout, teda to jsou upíři evidentně. A odstraníme všechny strajky, což úplně nevím, co je strike ještě. A získáme 5 bajtů. Bajt, to je 5 karet, to je za jednu energii, udělá 7 damage a healuje o 2. Jenže víte co, my přijdeme o 30%
Počkej, my přijdeme o 30% max HP, takže budeme mít jako nějakých, já nevím, plácnu, teď jsem to nepočítal, nějakých 60 něco. Nebo přijdeme jakoby o tuhle hodnotu, nebo o tuhle hodnotu? Aha, já nevím. Protože kdyby tam bylo, ztratíme 30%, lose 30% of max HP, tak to bych chápal. Mi přijde, že tam chybí off. Ne? Odmítneme, já nevím co. OK. Opustili nás. To možná byla chyba, ale já jsem nevím. Jestli bych pak přišel o tenhle život, nebo o tenhle život. Já nemůžu upgradeovat upgradeovanou kartu už, co? To znamená, nemůžu upgradeovat do Alleluja. To je OK. Můžu nějak jako ten deck si postavit? Asi jo, ne? Měl bych. Dobře, my půjdeme sem, takhle. Teďka už nechci bojovat, 45 HPček je docela málo. Obchodník, my jsme narazili na obchodníka už předem, dobře. Takže, co ty máš obchodníků? Aha, máme kolik? 286, nějakou kartu, tahle ve slevě. Ho, udělej 7 damage všem nepřátelům. To je docela dobrý, ale... Finesse je taky docela hezký. Tohle furt nechápu. Protože tady píše, že to přidá bezbarvé karty náhodné do mé ruky. Ale on to nikdy žádný karty nepřidal do mé ruky. Potřebujeme mít teda jako v balíčku ty bezbarvé karty? Já nechci tenhle koberec, prosím tě. Tak, co je tohle? When you lose HP from a card... Když ztratím HPčko z karty, získají jednu sílu. Ale oni nehrajou karty, že jo, nepřátelé, takže má od sebe. Bychom museli mít ve stylu v Hearthstone, jak jsou varloci, ty deky, že si sami sobě ubližujeme. Takový emu deky. To je taky dobrý, kdykoliv zahraju útok, tohle kolo, tak získám 4 blok. Mně se líbí tohle, upřímně. To je taky pěkný. Za 103, ale to není zase tak pěkný. Rage se mi líbí. Tak, a vezmeme si nějaký ty... potion. Give me your strongest potion, potion maker. Kdo zná tohle z toho? Jak to bylo? Sorcerer? Give me your strongest potion, sorcerer. Kdo to zná, tak má zlatého bludišťáka. Mám ale bezvýznamné plus. Fire potion. Dáme tohle z toho a necháme si nějaký peníze asi. Remove card from your deck. The cost of this service increases by 20... Kolik karet můžu mít v deku? A protože já jsem dostal Thunderclap, že jo? Kde mám Thunderclap? Jo, tady je. Aha, prostě není vedle sebe, sakra. Dobře, tak kolik? Možná jich máme prostě nekonečně, že jo? Nebo můžeme mít víc a víc a víc a víc. Ale pak samozřejmě čím víc jich máme, tím hůř se dostáváme k těm, který potřebujeme, takže je dobrý, je to jakoby držet na nějakým určitým počtu. Tady je další obchodník, což mě úplně upřímně asi neláká. A tady jsou potvory a tady je rest, tady je taky rest, takže my půjdeme asi semhle, ale půjdeme tam až v příštím díle, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Slay the Spire a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!